Předem, na začátku videa, bych vás chtěl poprosit, abyste dali odběr. Prosím, je to zadarmo, jeden jediný klik a dáte odběr. Jsme blízko k hranici 100 odběratelů a uvidíte, jestli to dáme ještě do Halloweena, tak to bude spojené s halloweenským speciálem. Jo, ještě bych se vám chtěl poděkovat za minulé ohlasy u minulého videa, protože to byl fakt extrém, jako 300 zhlédnutí na Slime Rancheru, co natáčelo už spoustu lidí, to je fakt jakože extrém, takže je už to nebudu obkecávat a jdeme na video. Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on. OK, čus, já vítám u nového videa a dneska to je video zase ze hry Slime Rancher. Ano, je to zase video ze hry Slime Rancher. Úplně se aktualizovalo OBSko, takže snad to nahrá všechno v pořádku. Ještě jsem ponastavil, jak to video je kvalitnější. A nevím, co znamená virtuální kamera, já to jdu zjistit a hnedka se vám ozvu. 2000 years later. OK, to je, co jsem zjistil, že je to úplně k ničemu a já to zatím nepotřebuju, protože ani nemám webcamu. Jedno, ježiši, to tak pokleslo ty ceny. No tak to je hrůza, já bych si mohl zapnout zvuky ve hry, že jo? Tak. To je jakože hrůza tady toto. Dívejte, kolik tady toho mám, já jsem to i trošku farmil a mám tady jako toho fakt hodně. A já to prostě nemůžu prodat. Teď to bych extrémně prodělal, to prodat za takovou špatnou cenu. Tak, zdar. Zdar, čus. No, a jo. To je to, jak jsem říkal, že jsem farmil. Mám to doopravdy hodně. A já bych to strašně rád, jakože, ale strašně rád prodal. Nemůžu nějak čas posunout. Mezitím jsem takzvaně hovno dělal, hledal jsem, jak se dá proměnit čas a potom jsem na to přišel. Takže teď už se na to můžete zase dívat. Jo, no jasný no. No pohoda. Takže. Akci je furt nic, nebo ne akci, ale jak tomu mám říkat. Jo, oni jsou hladoví. Jo. Vím, že jsem skipl ten čas, jasný. Co je toto? OK. To mě absolutně nezajímá, to nechci číst. Dobrý, nepotřebuju zatím nějaký internet. Jo, mám tady spoustu pogofruitů. Čím ty malé slimíky, no i ty velké můžu nakrmit. Jo. To je dobré, že když to udrate, tak to samo spadne. To je taková ulehčující okolnost. Někdo tamhle takhle nahází. Pojďte mé krystaly. Máte. Nestěžujte si. No jo! Že to je celkem i menší problém. Mhm. To je celkem velký problém. Já budu muset asi zakoupit další silo. Jo, ale to stojí 575. Mhm. Hele, těžce to nezvládám. Já zkusím ještě něco uklidit, jestli to bude. Aspoň jako, aspoň trošku.
Protože jako já to mám hodně. Jako já bych se stal milionářem úplně v pohodě. Jenom já to nemám kam prodávat, to je problém číslo jedna, že jo? Takže. Já to zkusím ještě, hele, jo. Já to vlastně můžu narvat tady. Jo, to kočičí jsem ještě tady, no pohoda. Až budu mít naplněný silu, tak úplně pohoda. V minulém díle jsme upgradeovali i rychlost, takže úplně pohodě, jo. A strašně bych se vám chtěl poděkovat, kdyby to dej nějak na začátek nebo něco. Strašně bych se vám chtěl poděkovat za neuvěřitelné ohlasy u minulého dílu ze Slime Rancheru. To video se úplně nesmyslně vyhypovalo, ale jakože fakt nesmyslně. A zbývají nám poslední dva odběratele dokonce. Takže, jestli dáte do konce roku bude 150 odběratelů, tak si pro vás připravím jednu soutěž. Zatím nechám v tajnosti tu soutěž, o co to bude, ale bude to prostě soutěž, jasný? To je 150 sub do konce roka a bude soutěž. Tak, já to tady ještě posunu. Jo, tady musím narvat to. Že, já bych řekl, že ty růžové sem tady asi tak trošku nevejdou. Co, raz, dva, tři. Jo, takže růžové musím tady řvat. Jo, ale to pod každou tady. Tady furt nic, OK. Tady už asi nic. Jo, je tady, já to tam nechám. Tak, ale co je dnešním cílem? Dnešním cílem je odblokovat jednu tady z těchto cest na tento ostrov. Takže, buď tohoto slajma, anebo tohoto slajma. Takže, já tak přemýšlím kterého slajma, ale podle mě bychom mohli jít tady na toho. Já prvně potřebuji zjistit, ale co on potřebuje, takže já tam prvně potřebuji doběhnout. A vím jenom, že potřebuje se nakrmit, takže já mezi tím budu tady i sbírat nějaké ovoce, ale nevím, co přesně potřebuje. Vím, že potřebuje nakrmit, to je všechno. Dva slajmíky nechci, je mi vás líto, ale to je jedno. Tak. Mrkvičky. Ale mrkvičky. Tady ještě máme ten, on je, jo, tady, už jenom rovně. Máme mrkvičky. Beru všechno. Jo. Mrkve. A mrkve. A fogofruity. Tak, a kde je ten růžový slime? Tady, podle mě. Jo. Co ty chceš? Jo. Takže veggie. Takže ok. Wow. A? Pohoda. Co to je? A co se právě stalo? Já už to mám vložit, nebo to? Tady je portál, takže v dnešním díle máme nový svět. No super. Já vyhodím toto, ty nepotřebuju. A co pak tady máme za slimy? Fosfor. To jsou normál. Hele, včely.
Okej. Ale já potřebuju nějakého spíš nového slajpa než tady. To je ten fosfor plus ten, okej. A já zatím nevidím žádné nové slajmíky. Jo, ale bych to tady potřeboval na té mapě trošku zobrazit. Ale nový slajmové ještě nemám, takže beru. Rock slime, okej. Ale co pak oni jí, ti rock slimeové? Diet, favorite, okej. Takže pojď sem. Ale jahody, no ty nemůžu sebrat. Pojď, pojď. Jo, to je ta řepa, tu já nemůžu si vzít. No, anebo já ji vezmu místo těchto fosfor. Tak. A máme aspoň prozkoumáno novou. Jo. Ještě mrkve vezmu. O ne, o ne! Aha, tar, tak já zdrám. Já nepotřebuju tady mít tary. Já to poběhnu tady tudy. A potřebuju ještě pár těch fosforových. Ne, tebe jsem vyhodit nechtěl. To furt nechápu tady tu včelku, mě se to ani nechce číst. Ale tebe si vezmu, tak. Kogofrujte si vezmu, tak konec. Já ještě, hele, tady, tebe si vezmu, tak. Co pak, spawnete se ještě nebo už ne? Ježi, já mám 4 ze 14 lokací, o. Ne, fosforový ona. To je něco. Já si budu muset upgradenout ten harvestor. No to mi nezbývá nic jiného, než to prostě obejít poctivě, no. Jdu pořád dobře. Jo, on je tamhle vzadu, jo, tamhle doprava, no. Tady a jsem, u něj už jsem byl. Yes, tady je. Tak, a žer. Okej. Tak to bylo taky jednoduchý. Okej. Co se právě teďka děje? Mám čekat, nebo co? Aha! Jo, jasný. No tak to mi nedošlo. Já jsem tam chtěl jen tak vyjít. Tak. A otvírá se nám tady portál k dalšímu ostrovu. Jako... Ty brjo. Wow, mega. Tak asi jdeme jako rovnou tam, co? A ten nás portne sem, jasný. Okej. Okay. Tady to kočky zatím, co pak tady máme novýho? Jo, já nechci, ale já chci tady tyto. To jsou tady tyto, okej. Okay. Kde je takový ten waypoint, čím já můžu prozkoumat tady toto místo. Aurok slimeové. Já to potřebuji někde vidět. Postupu gofritu. Jo.
A tady to je fakt nádherné, ale jakože nádherné. Prostě... A jak ty kapky mám, to je super. Ale a dneska asi... Jo, už se asi vrátí zpátky do basy. Jo, počkej, jestli tady můžeš jít dosa někam nahoru, tak to využiju. O ne. Takže ještě jednou. Tak. A co pak máme tady? Nějaká jeskyně? Jo, ještě jednou můžu nahoru přes toto. Tak. A... Tady to pak jsem... Jo, to jsem dal, že na těch vodopádech. Tady mám nějaké nové slimy, nějaké padl. To pak papa padl slime. Jo, to... Od toho jsou ty v nádrže na vodu. Ale já si neslyšu, já si ti pár těch padl slimů vezmu. Jsou tady ještě, nebo jich tady je pouze pár? Ale co pak to tady mám? Tank, ok. Ale tak... Já mám teďka tady hodím asi stři. O ne. Tady jsou tarové, o ne. Pohoda. Tady to skipnu. Kolem rock slima, sem. Já tady nemám rád. Ani nemám rád tady ho. Já bych nejradši na jako zareagoval, ale já nechci, aby se mi stala reakční sračka. Možná jde do budoucna. Jo, já jdu zatím dobře. Jdu dobře, že jo? OK, co je tady toto? Od Onion. Dobrý taky pro nějakého slima. To je jasný, a co pak máme tady? To je absolutně nádhera. Tato hra, to je prostě krása. Jako, to je něco neuvěřitelného. Mi úplně, Mirabila z toho syna, to je mega nádherné. Jako, takovou hru za mě, to je prostě nejlepší hra za poslední 4 roky, jako. To prostě, jako fakt tak krásnou hru, to nevidíte jen tak, jo. To, takovou krásnou hru fakt nenajdete. To jako... Tak, já vezmu ještě tady pobofluky. A tady už nahoru. To už si pamatuju. Tak, loading. Jo, a já už běžím domů, takže tady ne. Teď to ještě pozbírám pár pogofruitů. Dokud nebudu mít plno. Já běžím dobře, já nevím, proč já mám závislost se prostě furt dívat na mapu. Ale to zároveň je takové ověření, jestli běžím dobře. Ale teďka už vidím svůj house, takže pohoda. Nechám si nabít. Ale, copak? Já vím, že jsem asi blázen, ale já to už snad...
Ne, to ti nestačilo? A to je pořád zeleninu, jo? Zeleninu, ovoce. Vždyť on už je před fází bouchnutí. Je potřebuji nutně ovoce. Tady. Ještě nějaký pokofruj někde? Tady rostou teprve. Já potřebuji pokofruj. Hledá se pokofruj. Je to bylo tady a tady, že jo? Yes. A! Tak to stačilo. Jo, ok, to si sežerte. Dá si jenom design? Jo, jasné. To bude asi později tady něco. Jo, protože tady není normální ten portál. Dobré. Já poběžím domů. Co vy? No a tady máte žhrádlo. No, ať mi řeknete. Ať si nestěžujete. Žerou ti to obrovští... Jo, ti to nesníte. Já to vtáhnu. A... Co pak nám stouplo a kleslo? Nic. Takže... Já, abych mohl tady koupit další místo, takže já právě teďka potřebuju poodemknout novou lokaci. A já uvažuju kterou, která pro mě bude takhle nejblíž a nejblíž... No, nejblíž pro mě nebude ani jedna, to bych chtěl mít všechno v baráku, ale jako... To nejde mít do baráku všechno. Jako... Uvažuju kterou. No, nejvýhodněji asi vyjde tato, protože... No, to je jedno vlastně, bo tady z té budu muset potom zaplatit. Tedy 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. To je to vyjde na stejno, co já koupím. Takže. Já koupím asi tady tuto. Zaběhnu tam. A jsme v nové lokaci, borci. Takže, aktivuju to. Koupím tady toto. OK. A... Tady můžu chovat... To spokojení? Asi jo. To asi stačí jenom takhle, jasný no. A potřebuji se podívat, jestli... Jo, já ti to můžu hodit těm, jasný no. Proběhnu to tady a já jim dám tu řepu. Žerte. Tak. A pro dnešní díl to možná bude všechno. A ještě mi napadá, když mám furt tolik peněz, co třeba podívat se tady. Co pak nějaký upgrade, jestli by tady mohl být? Nějaké fosfor, radion, ježiš, radion, or, ok. Co pak můžu upgradenout? Jo, toto! Takže já zajdu pro ty žluté porty.
nechám si nabít energie doplna a zajdu pro žluté porty. Mimochodem za růžový, ten je za 7. To je teďka dobrý. Zajdu tady, nasaju to. Tohle to tam normálně hodím. Ty se určitě budou hodit ještě k něčemu. To neříkám, že ne. Stejně já to vlastně nepotřebuju, to není zase to úplně jas, takže. A upgradeu toto. Toto... Na toto rozhodně nemám, to nemám ani jeden port. Tady taky ne, toto taky ne, toto taky ne. Jo, to už mám... Asi na max. Já nevím, co je to nějaký sticky sand. Nevím. Toto nemůžu a toto taky ne. Takže já, jestli to chápu teďka dobře, tak já už budu moct vysávat ten oil. Asi jo, asi to chápu dobře. A já se tady... Já pozbírám tady ty fruity. Respektive mrkve. Wow, wow! To kolik tady toho, ježišmarja. Nazím to tady do toho feedru a... Pro tento let's play to bude asi všechno. Takže já doufám, že se ti video líbilo, zanech like, odběr a vidíme se zase příště. Čau, čau.